Ahoj, děti! Na straně nadepsané 3 se pustíme do čtvrtého cvičení, které zvládáte samostatně. Stačí jen, když si důsledně a pozorně přečtete zadání. Takže prosím, přečtěte zadání, přerušte video a vypracujte cvičení, potom se vraťte, řešení porovnáme. děkuji za vzornou práci. Vy jste si přečetli zadání nakresli šaty. No, šaty. Já jsem to takový malíř. No, tak, takhle oblouček. Jeden rukáv. Druhý rukáv. A teďka je to vlastně taková dlouhá sukně. Já mám dlouhé šaty. Tak a malinko to vyzdobím. Tady dvě čárky. Tady na rukávu. A ještě takhle dole. Tak a já mám hotové šaty. A vy? No vy je máte také a máte barevnější a hezčí. Ale úkol byl nakresli šaty. Takže jsem splnil i úkol. Vy taky. Výborně.